Jak už jsem říkal v úvodu dnešního dne, London měl debutovat 7. dubna v Praze. Tam se nedostal do startovních boxů a ta jeho averze ke startovnímu zařízení zatím v Mostě pokračuje, což není dobrá zpráva. Nicméně koně v boxech v tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu, cena společnosti Tipsport se na čtvrté kategorii na 1400 metrů dostartován. Všech 9 aktérů, včetně Londa na trati, do čela dostihu přechází po startu Dara pod Simonou Laubovou, sledovaná Embletem se Sabinou Makrošovou. Na třetí pozici začíná Verda Dara, čtvrtý je Skunico, pátý pak je Ellery, šestá favoritka Gold Scatter, za ní sedmý Super Siles, na osmé pozici je to Claudine a pole uzavírá London. Aktéři už na konci protilehlé roviny, do cíle zbývá 1200 metrů a v čele dostihu tedy 1000 metrů a v čele dostihu je v této chvíli dvojice Dara druhou stopou a na bariéře, tedy na té pro zatáčku pro oblouk kratší stopě, Emblet, za nimi na třetí pozici zhruba o délku následuje Skunico, ke kterému se přidává Verda Dara, na páté pozici je v polovině oblouku do cílové roviny Ellery, na šesté následuje Super Siles, sedmá je Gold Scattered, na osmé pozici pak Claudine a devátý London. Koně budou točit do cílové roviny do závěrečné čtyřstovky zavedení dvojice Emblet Dara. Emblet v oranžovo-bílém na bariéře, Dara v bílo-zeleném změjšku, na třetí pozici je tam pak Skunico, který nasazuje k finiši, za ním na čtvrté pozici změjšku Verda Dara, pátý středem dráhy Ellery. Posledních 250 metrů do cíle a u bariéry na té vzdálenější straně je to stále Emblet, nicméně Skunico přichází s koncovkou, za ním se snaží Ellery a také Verda Dara, nicméně stále je to Emblet. Emblet a Skunico. Emblet ve vedení Skunico útočí, kdo to bude? Emblet dotáhne do vítězného konce tento dostih. Na druhém místě Skunico, třetí zřejmě Ellery, čtvrtá Dara a pátá Verda Dara. To by měl být doběh dnešního druhého dostihu ceny společnosti Tipsport, ve které tedy v dostihu nezvítězivších koní svůj první životní triumf získal kůň číslo 2 Emblet s jezdkyní Sabinou Mokrošovou, která tak už ve druhém z dnešních 5 startů oslavila své dnešní 30. narozeniny. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů. Tipsport, největší komunita sázkařů. Neoficiální pořadí na prvních 5 místech cíli druhého dostihu. První místo číslo 2 Emblet, druhé místo číslo 5 Skunico, třetí místo číslo 6 Ellery, čtvrté místo číslo 3 Verda Dara a páté místo číslo 8 Dara.